Dámy a pánové, já vás vítám dnešního videa a mám tady pro vás nějaké dobré zprávy. Podíváme se na to, co tu trh tvoří za velmi bullish formace, což není jenom vlastně bull flag, máme tu jeden dost důležitý bullish fundament, na který se podíváme. No, řekneme si, co můžeme v nejbližší době, ale také i v nějaké té dlouhodobější době očekávat. Protože tady máme i propojení různých trhů, máme tady propojení i S&P vlastně s tady tímto trhem, zároveň i Total 3, což je altcoinový market cap, Total, což je celkový crypto market cap, a ukazuje se tady nám velmi hodně věcí, takže se na to podíváme a připravíme se na to, co můžeme opět očekávat. Tak, opět začneme teda fundamentem, který jsem přidával na svůj Instagram. Kdo náhodou neví, tak každý den na své stories přidávám ty nejdůležitější věci ze světa kryptoměn, takže když si máte zájem, můžete mě sledovat a nic vám neunikne. Pokud nechcete, aby vám něco uteklo na trhu, grafu, co se teďka bude odvíjet, na grafu, co můžeme očekávat, tak se můžete přidat do největší české trading skupiny, která je naprosto zdarma. Máte do ní link v popisku videa a v přímém komentáři. A každý den budete vědět, co čekám od Bitcoinu, altcoinového trhu, jaké altcoiny chci obchodovat, jestli tam chci dávat long, short, případně kde to chci nakupovat a tak dále. Tak, já jsem to od předčerejšího videa přidával celkem dost věcí. Koukneme na to nejpodstatnější, což je vlastně tady toto s tím Hongkongem. A my jsme si ukazovali minulé video, že vlastně Hongkong schválil bitcoinové ETFka, ale teďka za 4 dny, 30.4. se začne konečně ty ETFka obchodovat. Takže je tam velký potenciál na ten přísun toho kapitálu a pro nás to bude velmi, ale velmi důležité. Protože když se spustili ETFka ohledně vlastně amerických ETFek, tak byl tam extrémní přísun kapitálu. Jo, i ty ETFka, když se schválili, já teďka nevím, jestli to byl tady tento výkup, nebo tady tento výkup, následně byl sice spláchnutý, ale udělalo to, že to tu cenu vypumpovalo a to se ještě nezačalo tradovat, jo, ty ETFka. Takže teďka to bude dost zajímavé a už jenom kvůli tomu, že my tady pořád řečíme, že bullish objemy si prostě řekli, na skranou, já jdu pryč a tady nebudu. Jo, na tom trhu. Co znamená bearish objemy, a to je prostě problém a chyba, to říkám každé video. Protože my tady máme tu hlavní rezistenční zónu i 4-hodinovou MU200, jak už známe, což je důležité pro převrat na tu bullish stranu, je to absolutní klíčový prvek. A my když tam jdeme, tak my tam prostě nemáme ty bullish objemy. Jo, máme tu samé bearish objemy a to je blbé. Takže ty ETFka by tam teoreticky mohly přinést ty bullish objemy nové, protože jako my tady máme bull flag formaci, což je bullish formace, ze které se očekává z drtivé většiny potom breakout nahoru. Ale samozřejmě tady máme i teďka tento zelený support level. No a kdy přicházejí do trhu objemy? Přicházejí buď tehdy, když porazíme nějaké takové důležité oblasti, potvrdíme je ideálně v support, tak tam prostě lidi ten kapitál nahrnou, protože už to vypadá dost bullish. Nebo přichází tehdy, když uděláme nějaký takovýhle flash crash, a potom v tom výkupu, tam jako většinou jsme schopni evidovat krásné bullish objemy a tím jsme schopni dedukovat, že končí korekce. Nebo že ne, že končí korekce, že tam máme nějaké to potenciální dno, protože se ten trh vyčistil a narvali se tam ty nové objemy. Takže profity, co se vybrali třeba tady, tak potom tady to vzali likvidace, stopky, a zároveň prostě to udělalo flash crash nebo něco v tom podobném smyslu. No a to, co tady vybralo za profity, tak se to chce vložit všechno dole na těch nižších úrovních a to právě reflektují ty bullish objemy. Proto jsme tím schopni kolikrát dedukovat úplné dno. No a tady to nebylo. My teďka máme range pro breakout, jak už opět víme, mezi tímto zeleným support levelem a touto červenou rezistencí. Je to nějakých 63 tisíc a 68 tisíc. No a samozřejmě, jo, jako říkám, ty bullish objemy buď tady nebo po nějaké tady korekci. Ono, kdybychom ten support level nepodrželi a podali se tady dolů, tak pro nás jsou důležité dvě věci. Za prvé, my již víme, že tady máme ten support level této bullish fáze trhu, která nás ještě nějak jako udržuje od nějakého většího poklesu na minimálně těch 56 500. Máme takový potenciální support level, taková zachráněná nítka, která nás drží od ještě dalšího breakdownu. Jo. Takže tu je prostě důležité, i kdyby přišel nějaký pokles, tak aby tu případně bylo nějaké SFP nebo nějaký fake out a potom po dostání se zpátky se tam narvali ty bullish objemy, případně by to nějak rychle crashlo a vykoupilo a byly tam ty bullish objemy. Jo, to je prostě důležité. Ono je tak důležité i podržet tu support stěnu tady této formace, protože ta nás drží právě v té bullish formaci, v tom potenciálním bullish módu, který tady ze středně dlouhodobého pohledu může být prostě bullish a poslat nás na nějakých, dejme tomu i 80 tisíc úplně v pohodě.
Fibonacci úrovně tady máme případně do 78 tisíc až 84 tisíc, což prostě ten trh většinou reaguje na ty nové úrovně, protože my, když jdeme do nové oblasti, tak tam nemáme prostě graf z minulosti, jo? Takže nejpoužívanější indikátor, co všichni sledují, je rozšířené Fibonacci úrovně, což je teda 1,78 až 81 a potom případně těch 85 tisíc. Takže se dělo by to úplně perfektně, jo, ale prostě cíl je udržet tady tento support a to neprotáhneme dolů a nezbavíme se bullish formace. Ono není nic horšího na trhu, že prostě bullish formace, ze které se z pravidla tradingu a všeho vždycky očekává nějaký ten bullish breakout v té logice, že tady máme nohu nahoru, jsme v bullish fázi, musí tam přijít nějaká korekce, kde se právě neberou ty nové objemy a tak dále a můžeme potom startovat do té další bullish fáze. Jo, to je prostě v každém uptrendu, jo, je tam nějaká taková ta korekční fáze, často tam máme i ty bull flag patterny, bylo to tak i tady na altcoinovém trhu, tady další a tady tvoříme další, jo, takže je to vlastně taková ta příprava na tu další bullish fázi, no a proto je důležité to udržet, protože ono není nic horšího, než když máme tuto bullish formaci a potom tam přijde nějaký ten breakdown toho, tak jako ten trh velmi často potom chce udělat nějakou pořádnou nohu dolů, jo, protože tam víru ztratí i samotný bůh potom. Takže to potom dělá ty větší pohyby. Ale prostě, jak již víme, první klíčová věc k té bullish straně je prostě dostat se na tu 4-hodinovou MU200 a tu červenou rezistenci. Když se podíváme, nás to tady celou dobu odmítá, jo, všechny z této oblasti. Takže já si fakt myslím, že kdybychom to prorazili a potvrdili v support, tak pojedeme minimálně tady a budeme mít velký potenciál na ten bullish breakout. No, ale prostě to je důležité podržet. A může to hrát do karet, jo? Kdyby to přišel breakdown, tak tam hrajeme o ty bullish objemy. Teoreticky by to mohlo jít ruku v ruce s tím Hongkongem. Případně, i kdybychom šli nahoru, tak to může jít ruku v ruce s tím Hongkongem, jo? To je prostě důležité sledovat, to uvidíme. To budu abilitovat určitě na Telegramu. Jak jsem říkal na začátku videa, tak na Telegramu máte každý den informace, co očekávám od Bitcoinu, trhu, kdy se očekává bullish pumpa, kdy se očekává breakdown, jaké altcoiny chci obchodovat, kde chci případně nakupovat v nějakém poklesu, kde očekávám jejich bullish breakout, případně shortové pozice a tak dále. Je to naprosto zdarma, je to největší česká trading skupina. Můžete se připojit přes vací link v popisku videa nebo v přímém komentáři. Kdo samozřejmě neví, tak mám největší českou trading skupinu, která na Telegramu je naprosto zdarma, je tam aktivita každý den. Dávám tam každodenní analýzy na Bitcoin, altcoiny, které chci obchodovat, případný fundament, anebo můžete rovnou do VIP členství, které je na webu trade.skipper.cz, kde můžete obchodovat podle mě, učit se ode mě, mít hromadu bonusového obsahu, dostanete 11 výukových videí, zprávu rizik, money management, naše strategie a mnoho dalšího. Stejně tak máme i výukové kurzy, které se dělaly několik měsíců, byly testovány na začátečnicích, je na ně aktuálně 100% pozitivní zpětná vazba. Kurzy jsou udělané tak, aby i začátečníka posunuli na profesionální úroveň. Proto se tomu věnovala taková velká péče, taková velká příprava a proto je na to teďka taková pozitivní zpětná vazba. Je to na 4 nejdůležitější témata v tradingu. Jedno z toho je i technická analýza od úplných základů až po mistrovské kousky, které používám ke své analýze. A je to tam samozřejmě od úplných základů až po profesionalitu, aby zkrátka nepotřeboval vůbec moji pomoc, mé analýzy. Takže sledovat ten přísun blíž objemu a co děje cokoliv je pro nás klíčový, stejně tak jako podržet to support úroveň. Jo, a prostě i to SFP je super. SFP je tady toto. Jo, co jsme viděli tady. Jo, uděláme takový fake pohyb, vykoupíme to, máme tu bullish svíčku, necháme to vyknout a vidíme, že jedeme nahoru. To SFP tak funguje téměř absolutně vždycky. I když je bearish, jo, tady vidíme, máme resistenci, máme takový fake out. To není úplně SFP, to je fake out, ale opět následuje se ten breakdown. Takže to, že tam uděláme nějaký pohyb po to a vykoupíme to, nebo tam uděláme opět ten fake out, to je naprosto klíčové a je to velmi v tomto případě bullish, tady v tomto případě potom bearish. Takže to jsou ty klíčové prvky, co já vždycky sledují. A včera jsem na to udával i na tom Telegramu, že tady máme to bullish SFP a šli jsme si pro tu 4-hodinovou MU200, kde zase přišlo odmítnutí. Tak, no a co ještě s tím bude souviset? Když se podíváme na Total, což je celkový crypto market cap, tak já už jsem na to taky zjel na Telegramu. My jsme propadli trojúhelníkem, tím pádem jsme si šli pro breakdown, no a teď jak se snažíme dostat na to, tak opět, jo, je to důležitá rezistenční zóna, velká odmítaná starý 4 MR200 taky, tady při posledním odmítnutí, když jsme tady udělali opět fake out, tak se šlo do většího poklesu. Z mého pohledu, jako on se tam toto asi nedostane sám, jako jo, jen tak bez toho Bitcoinu. Ale prostě i pro ten Total je extrémně důležité, abychom se dostali zpátky nad toto. Tu máme absolutní volatilní gap, tu máme samé volatilní pohyby v té oblasti a z mého pohledu bychom opravdu, kdybychom to potvrdili v support, šli pro velký breakout trhu a přepnul bychom se do té bullish fáze. To samé platí i pro Total 3, jo, tam se dostaneme za chvilku. Ještě S&P je tady celkem jako fake outový král, jo, tu máme jeden,
tady máme potom druhý, tady máme třetí, necháme to u třetího, jo, další už nechcem. Máme tady tento rozšiřující se trojúhelník formaci a máme tady 4 na MU200, opět se zde zasekáváme. S&P ovlivňuje Bitcoin jako kráva. Jako ovlivňuje ho hodně, jo, to můžeme vidět teďka na grafu. Tady je pro Bitcoin klíčové, abychom toto prorazili, potvrdili v support a šli zaplnit tady tento volatilní gap nahoru. Jo, neples to s gapem jako mezeru na grafu, ale prostě toto je volatilní gap. Jo, a to by nám mohlo tu cenu posunout nahoru. Dneska je uzávěr burzy, když to dopadne takto pozitivně, bude to jenom super, aby se ten Bitcoin měl o víkendu nějakou motivaci, že pojďme trošičku změnit ten směr a pokusit se o něco nahoru. A samozřejmě, jako bude záležet příští týden, jak se to otevře, jestli to prorazíme, protože tím pádem by to ten příští týden mohlo být bullish, což by šlo ruku v ruce s těma ETF-kama pro Hongkong, jo, protože S&P by bylo bullish, vypadalo by to pozitivně pro ty trhy, tak by to mohlo vypadat pozitivně i pro ty nové ETF-ka z Hongkongu. Tak, to byla jedna věc. Další věc, my tady máme Total 3. Total 3 i Bitcoin je aktuálně v bull flag formaci. Jako ano, ten Total 3 má tady prostor, aby klesl ještě samozřejmě dolů na tyto hodnoty, kde denní MR200 a support cena. Ale to my nechceme. My se chceme navrátit tady, nebo jako takto. Jo? Samozřejmě, kdybychom klesli, tak už jsem sdílel na Telegram i shortové pozice, kde čekáme, jestli to vyplní, tím pádem bychom mohli profitovat z poklesu. A máme tam i potom pro ten růst, takže jako v podstatě nám je z tohoto úhlu pohledu jedno, jestli to bude nahoru nebo dolů. Jo? Ale ten bullish pohyb je vždycky daleko příjemnější. Případně, jak říkám, short a nakoupit níž. Nicméně, my se nechceme dostat pod tuto úroveň těch 645, kde máme to dění hlavní okolo tady této úrovně, protože bychom to zase protáhli tady dolů na 624 a kdybychom to nepodrželi, tak ještě tady níž. My se chceme dostat nad tuto rezistenci a 4 MU200, protože to, jako my jsme od toho kousek, my jsme od toho na tom grafu 4,5%. A to je ten klíčový prvek k tomu, abychom to tady převrátili a šli si pro pořádný bullish breakout a velkou fázi alt season. To by tady prostě přišlo. Takže teďka se nám tady hraje hodně. Tak, no a ještě dominance, já jsem to doplňoval včera do Telegramu, protože jsem to zapomněl ukázat minulé video. Ty altcoiny by byly velmi bullish, kdyby ta dominance prorazila tady celkové toto dění. EMU, support stěnu a tady už vidíme jeden fake out. Jo, kdybychom to započili tady zpátky, tak by to bylo super, protože bychom teoreticky se mohli pokoušet o tu 4200 breakdown, jo? To bychom tady zaměřili potom níž a ty altcoiny by nebyly pod nátlakem dominance, což kdyby Bitcoin klesal, tak altcoiny klesat nebudou téměř vůbec, a kdyby Bitcoin rostl a dominance klesala, nebo by Bitcoin stál na místě, tak ty altcoiny pojedou nahoru. Jo, já to budu doplňovat všechno a aktualizovat na Telegramu, ať víme, co můžeme očekávat, a tam máme ty data reálné i hned. Tak, pokud chcete sledovat každý den novou várku tady těchto analýz, kde očekávám bullish breakout, na co čekám a tak dále, vlastně i ohledně celé situace na trhu, tak můžete být součást veřejné trading skupiny, která největší v Česku, je aktivní každý den v roce, neustále. No a pokud se chcete naučit všechno od úplných základů, dostat výukové materiály, obchodovat podle mě, naučit se mé strategie, taktiky, správné postupování, tak můžete být součástí členství VIP Trader, kde obchodujete podle mě a dostanete 11 zvukových videí. A poslední, ta úplně nejvíce luxusní věc, připravovalo se několik měsíců 4 výukové kurzy, které měly být speciální a první Česku v tom, že začátečníka dostanou na profesionální úroveň. Proto, jakmile se vytvářely, tak se to i hned testovalo na začátečnících, vylepšovalo se to a dávala se na to pořádná péče a pořádná píle a nebylo to dokončené, dokavať to nebylo všechno tip-top na 100%. A to právě primárně ze strany začátečníků, na kterých se to ty měsíce testovalo. Což mě přivádí k tomu, že zatím je na to pozitivní zpětná vazba a to mě naprosto těší, že to plní svůj účel a že to ty lidi posouvá tam, kam je to posouvá. A ze zpětné vazby je u lidí ten posun ještě větší, než jsem očekával. Což ty kurzy stojí pár tisíc korun, jenomže v těch pár tisíc korunách je to, že to ušetří člověku ztráty, čas, dá mu to neskutečné znalosti, které potom přetaví v profity a to je ta cena těch pár tisíc, že člověk přestane ztrácet a naučí se nové věci, nové postupy z úplného začátečníka na profesionální úroveň. Je tam to řečeno až moc. A je to vlastně něco, co dokáže přeskočit několik let plné chyb a ztrát. Takto byly ty kurzy dělané s touto myšlenkou a jsou na 4 nejdůležitější témata, včetně technické analýzy, aby člověk uměl rozumět tím grafům úplně, kompletně, perfektně na profi úrovni. Na našem webu si ty kurzy můžete rozkliknout a přečíst si, co všechno poskytují. Děkuji za dokoukání videa až do konce, my se vidíme v mojí veřejné trénink skupině na Telegramu, kde se na vás budu těšit a jste každý den informování o tom, co nás čeká a co nás nemine.